Ahoj, se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z Eric Graveyard Keepers DLC Stranger Sins. Dneska máme pár věcí za úkol, ne, přestaňte si mě tady ptát. V hospodě tady odtlačujou. Pár věcí, co musíme udělat. Jednak postavit tady slečně půvabný místo, asi pódium, nebo co to bude, prostě vystoupení, zde bude. Letáky máme, víru taky, zbývají nám hvězdičky. Hvězdičky na reputace. Hvězdičky reputace, takže to je tady, to bude asi trvat. Tady máme nějaký peníze zase, nic moc. Nevím, jestli... Když bych udělal třeba tohle, jestli nám to jako vydělá relativně víc těch hvězdiček pak ve výsledku, protože nechci přijít o tu jedinou hvězdičku teďka, ale to je jedno asi. My máme za úkol najít několik předmětů, několik artefaktů pro Garyho. Přeska z opasku a clay shards, což jsou jako hliněné střepiči, co? Jo, tady nějaká rozbitá váza. Takže to musíme najít a zjistit, kde se to nachází. My jsme předevčírem, kdy vyšel ten díl, asi jo, našli zakopaný med, tak to byla jedna věc. Druhá věc je ta, my si tady trošku motají ty questy, jo, ne, jak je to nepřehledně, jak chvilku nedáváte pozor a nepamatujete si to pořadí, tak... To tady úplně z tohohle je těžký vyčíst. Takže Creswold nám zadal úkol hledat dýku v severním lese. Tam jsme našli barona a ten nás požádal, abychom se zeptali toho dřevaře a Koryho ohledně té dýky. Že to je ono, myslím, že ne. A tady máme úkol u Woodcutra. Logr. Je jedna ta samá osoba, nebo jsou to jiný osoby? Vypadá jako, že to je jedna a ta samá osoba, Logr a Woodcutter. On technicky za to jo, ale proč používají jiný? A pak máme toho včelaře, u něj jsme našli ten med, tak asi půjdeme prvé možná za včelařem. Když máme ten med, třeba budeme mít jedno dokončený. Jednu věc dokončenou. Tak, hele, včelař, med. Hele, tady máš svůj med. Ale jak si můžu být jistý, že si ho neotrávil? Proč bych to dělal? Tahle vesnice je plná mých nepřátel. Všichni by byli šťastní, kdyby se mě zbavili. Vidíš? Vidím, jako v pořádku, vidíš, žádný jed. Vezmíte tuhle plástev, je to pro toho těžaře, pro toho dřevaře. Je to jeden z mých jediných přátel. Okay. No, jasně, Woodcutter, a oni mu říkají Logr. Neříkají Woodcutter, nebo Logr, ale říkají mu Woodcutter, Logr. Kdo se v tom má pak vyznat? Ty se jmenuješ jak? Shepard. A teď je tady ještě nějaký Shepard. To je tres. Budeme za Logrem Woodcutterem. To jsi ty, kamaráde. A tebe se musíme zeptat tam více věcí. Hele, takže tady máš plástev. Ne, to je plastr. To je náplast? To je jako náplast? Myslím, že to je jako plástev z úlu, ale asi ne. Okay. Tady máš náplast. Jo, to je nějaký ten pás nebo něco takového. Hele, tohle ti pomůže s tvýma zádama. Nech mě to vyzkoušet. To je úžasný. Tady máš ten pásek. Včelař říkal, že jsi jeho přítel. Co o něm víš? Píchla ho včela, když byl dítě. Od té doby se považuje za... Včelmana. Okay. Já sakra jsem to odklikl. Věří, že včely jsou nadlidské, nebo nejvyšší bytosti a napsal včelí Bibli a trénuje včelu něco.
A je si jistý, že jeden z jeho úhlavních nepřátel je ten Sršňumen. Sršňumen. Takže tady je Včelomen a Sršňumen. Tak hele, ale počkej, ohledně ty dýky ještě. Ej, jak to jde? Super. Už jsem... Jsem o moc šťastnější zde, než v naší velké, nudné, luxusní vile. 50 kliků a bark sandwich. A kurový sandwich, cože? 50 kliků? Takže by si v pohodě dokázal vytáhnout dýku, že? Že jsem promrhal celou hodinu vedle toho pařezu. Začínám ještě dál tím víc vadit, že si člověk nemůže to nechat ten dialog tak dlouho, jak chce. Okay. Takže co? Takže nic. Takže jsem se zase nedozvěděl. Kde seš? Takže s tebou už nic? Ne? Jsem propásl tu část toho dialogu a teď jsem v loji. Tady to byl ten pařez, to byl tenhle pařez, jo? Nějakej. Zajímavý, že ho nemůžeme ani Ok, tak asi nic, tak půjdeme asi za Kresvoldem zpátky, když... Ne. Koryho se ještě musíme zeptat vlastně, jo, ještě Koryho. Počkej, to je trest nebo Kory? To je trest, jo. Z tebe nechci, jsi nudnej. S tebou tady stejně nic není. Žádný úkoly. Kory, kde jsi Kory? Tady jsi Kory. Tak. Hele, ohledně ty dýky. Kory, zvažoval jsi někdy, že se staneš cikánským baronem? Musel jsi slyšet o té dýce. Pokusil jsi si ji vytáhnout. A tohle tady zůstane. Ok. Ne, přišel jsem pozdě. Udělal jsi to ty? Zkoušel jsem to půl noci. Plánoval jsem jí prodat jednomu z těch cikánů, ale selhal jsem. Možná ví něco Tres. Ok, takže stejně si s ním bude muset promluvit. Tak, Tresi, nastala tvá chvilka, tvých 15 minut slávy. Hele, ohledně tý dýky. Hele, Tresi, nepřišel si náhodou k takový starověký zbraní v lese? Ne, sorry, jsem zaneprázdněn umýváním hub. Počkej. S čím to krájíš, ty houby? Po žambíku? Ale rádo jsem ji ztratil. Ale naštěstí jsem našel nějakou starou dýku zaraženou v pařezu. Na, vem si tenhle starý krám, jestli chceš. To je vtipný. Zrovna jsem mluvil s budoucím cikánským baronem. Ha. On mi prostě jenom takhle dá. Ok. Dobře, tak jo, tak máme dýku, no. Dobrá, no. Takže za Kresvoldem. No. Došlo nám lektvar rychlosti. Takže glu. Kresvolde, mám pro tebe dárek? Počkej, cože? Jedna dýka. Druhá dýka. Ha? A to není artefakt. My máme legionářskou dýku. My máme... vzácnou dýku.
Nemám to vzít za baronem? OK. Wow, dobře. Za Adamem. Adam je kdo, pro boha? Adam. Kdo je Adam? Jenže jsou ty úkoly takový relativně jednoduchý, zbytečně zamotaný, ve smyslu jakože nepřehledný tady v tomhle jejich systému, ale ještě je to takový jako Adame, kde seš? Tady. Adam. Kde je Adam? An intelligent man with calm voice. Adam. Jo, počkej, není to tenhle ten? Tady, vlevo. Tam jsem byl jednou omylem. A říkal jsem si, proč tady ta postava je. No jasně, že to je on. Adam. Hele, prosím tě, ty hliněný úlomky. Další, ještě další sklabání. Co je novýho? Adame, potřebuju jednu zapeklitou věc. Úlomky, hliněné úlomky starověké vázy. Mohl bys mi zadarmo jen tak dát? Co? Nemohl? Úlomky nevyčíslitelné hodnoty vzácné vázy zadarmo? Vidím, že si ze mě děláš srandu. Nejprve musíš vylepšit svoji hospodu, aby si umožnil hostům si tyto úlomky užít jako součást výstavy. Potom budu potřebovat ještě jednu další věc. Na 40. What? Na 40? Já mám 12 nebo 11 nebo co to je? OK. Si dělá srandu, ne? Jak to mám udělat? Že by teď přišel ten grind? Protože doposud tam žádný nebyl. Doposud prostě ty questy jsou horší pomalu než ve WoWku. Prostě přijdi, probluv si, odejdi. Je takový nějaký. Kolik máme? 10? 20 máme celkem hospodu, že jo? Nebo kde se to... Tady jo, tady vpravo. 20. Aha, šajt, ještě 20 musíme udělat. Můžu já prát ty věci z toho, nebo nemůžu? Nemůžu. Ale tohle nepotřebujeme už. Že jo? A tu díku taky vlastně nepotřebujeme. Tohle tam můžeme taky dát, legionářskou díku. Tak, to máme 22, to je skvělý. Ale co teď? No teď budeme muset připravit tady půdu pro slečnu půvabnou. Ne, my můžeme upgradeovat. My můžeme přímo upgradeovat. OK, takže 30 prken, 30 kamene a 12 jednoduchých součástek. Ha. Se ještě jdu podívat dolů, jestli tady náhodou máme nějaký pití. Hele, bere víno, tohle pivo už poslední vzal. A já dělám... My můžeme dát tu přesku asi, jestli je první. Já dělám pivo, víno, všechno tam dole vaříme, takže to by mělo být taky brzo hotový. Hele, tady máš přesku aspoň, tohle z toho. Ten dřevař je excentrický týpek, co? No, je mnohem normálnější než včelař. Známý milovník včel. Tak se jdeme podívat. Zpátky do mluvnosti na to. Jak co? O 2 roky později. Dobré, zase překlad. Kde je mistr? Dokonce Chain mi nikdy nenechala takhle čekat, Kresvolde. Možná je nemocný. Jaký nemoci většinou mesiášové mají? Dostávají, chytají. Kde je mistr? Kde je mistr? Hej, chlapi, já to nechápu. Čeká se na někoho? Občané! Padl neuvěřitelný smutek. Náš mistr je mrtev. Ne, prosím, jak se to mohlo stát? To nemůže být pravda. Hej, chlapi, já to nechápu. Kde je mrtvej?
Žel bohu, kněz starověkého boha ho zabil. Skutku, ale nezoufejte, protože on je stále s námi. Jeho čistá duše se povznesla do nebes a nyní se stal naším novým bohem. Nový bůh! Ať žije nový bůh! Sláva novému bohu! S jeho posledním dechem vyhlásil Joveho nějakým více, já nevím, třeba králem. A já jsem jeho pontif, ano, pontif, Lucius. Nový bůh? Král? Nikdo mě štípněte. Ale že jsme demokratická monarchie, jste to vy, mý poddaní, kteří musíte vybrat. Odpustíme těm pohanům, kteří zabili našeho otce, našeho učitele a našeho milovaného mistra? Nikdy! Nikdy, žádné odpuštění! Neodpustíme! Hej, chlapi, už to chápu! Pojďme je všechny zabít! Nech se tak stane! Poslouchám, vykonám vaši vůli, mý milovaní poddaní. Takže já, King Kyove, vyhlašuji svatou válku. Že, Gary Jove? Už to chápu, už vím. Měl jsi pravdu, byl jsem muž. Byl jsem mistr. Mistr, který se vrátil, aby se pomstil, aby pomstil sám sebe, aby vůči těm pohanům. O tom pochybuju. Řekli, že se stal novým bohem. A mistr byl hodný, chytrý a nepil tak moc. Jo, ale... Tak máš pravdu. Zase. OK. Jdeme vylepšovat tavernu. 30 prken, 30 kabene a 12 jednoduchých součástek. 12, yes. OK, tak se teleportujeme, to netrvá asi tak dlouho. To zvládneme, tohle 100. 30 prken, takže ještě 29, hurá. Tady ta krev, proč tady máme tu krev? 12 jednoduchých součástek. To máme, to je výborný. A 30 kamene. OK. Tak ještě 19. Takže. Piece of stone. Dej mi kus kamene. To děláme sami. Už jsme dlouho takhle nepracovali. Jsem to pomalu zapomněl, jak se to dělá. Tak, to by byl kámen a 29 prken. Yikes. Asi to sum. OK, tak 32. Dobré na dlouho. No, myslím, že na to nedá taky zombíky na tohle, ale to by bylo ještě na deal. Zombíci jsou užiteční na takovou tu práci, která vyloženě nespěchá. Ale nechcete prostě u toho trávit, potřebujete toho hodně, nespěchá to a nechcete u toho trávit ten čas a hlavně tu energii. Tak, to by bylo, já si asi nechám přesně tolik, kolik potřebuji, takže 5 odevzdej a 3 odevzdej, děkuji, nevím, proč tady mám tohle, tak to taky odevzdáme. Jo, to bychom měli na vylepšení teda. Víc toho nepotřebujeme. Zajdeme do sklepa, hele. Jedno pivo, druhý pivo. Jedno víno, další víno. Tady se nám dělá taky pivo. Tady nasadíme další pivo. Ještě musíme postavit asi tu zombie vinici, nebo... To by taky nebylo asi vůbec marný. Hele, voda nám došla.
Ty vole, jen 25. Sakra, musím mít pravodu. Protože ono podle mě to nepočítá ta fronta, která tam je v té automatické vinici. Tak ono to... Vy můžete zadat prostě, dokud máte suroviny, ale jakmile... Jo, já nemám místo v tom. Jakmile zadáte další úkoly, který se budou ty suroviny, který měla ta fronta, tak ta fronta se jako nezruší, ta tam furt je, ale pak se nebude moc dál dělat, že jo. Prezervativ. Aromatizér. Energy elixír. Hej. Tam odneseme někdy jindy. Tam, aspoň, aby tam něco bylo. Tak, nějaká ta voda tam je. Jsme mohli nechat, aby to odnesl ten chlast zombík, ale když už tam jdeme, tak to vezmeme sebou, budeme tak hodní a zaneseme pití do naší vlastní hospody. A za kým teďka teda? Za nikým, musíme udělat tyhle věci, že jo? Okay. Sem. Chlast tam dáme taky, to se prodá určitě. A sem. Tak, výborně. Výborně, máme zase nějakou zásobičku, rozmanité to je. Nějaké penízky tady. A pojďme upgradeovat hospodu. Máme krásný krb dokonce, nekecej. Wow. Wowí. Oh. A to nám zvedlo 30. Sakra, já potřebuji ještě 10 ale. A já můžu postavit nějaký barel a další stůl možná. Tady je nějaký místo. Tady určitě místo. Jako je super, že nevidím, kde to můžu stavět. Takhle leda. Haha, dva stoly. Dva stoly? Možná. Maybe. Maybe, maybe. Ale kam dáme teda barel? A nebo sem dáme stůl a tam dáme barel. Nevím, uvidíme. Potřebujeme prk na fošny a nějaký hřebíky. Spoustu hřebíků, spousta prken, spousta fošen a další věcí. No a jinak ale nic nemůžeme dělat, že jo? Dokud to nevylepšíme, protože on nám dá... musíme čekat na to, než nabídeme zase reputaci. To je jedna věc. Druhá věc je, že musíme zvednout to hodnocení té hospody. Momentálně z 30 na 40. Pak nám teda umožní ten Jouda, pak se posuneme s těma, s tou vázou. A jakmile budeme mít reputaci, tak můžeme uspořádat prostečnou půvabnou. OK, dobrá. No tak to bude vyžadovat trošku zase hraní. Hele, 3 by měly stačit. Já nevím, kolik tam bylo, po 8 to bylo, ty fošny a ty prkna. Takže vezmeme nějaký věci. Vezmeme... Stoly byly... Jenom 8. Stoly byly, myslím, že z prken. My nemáme dřevo, co? Jenže tady by mělo být ještě nějaký dřevo. Hele, zombík už něco nese. Vezmu tohle. Kolik toho vodne? Nic? Joudo? To je jiný zombík asi. Ach jo, tak to tam dáme takhle aspoň. Hej, pojď sem. Ja. Tak. A dej mi... Dvě. Tak, výborně. A pak uděláme hřebíky. Tam jich bylo kolik? 8, 12 jich bylo potřeba nějak na každé ty věci. 48 hřebíků by mohlo stačit? Jo, asi jo. Ubej hned. Hele, ten nám nese dřevo. No jasný. 2 klády hnedka nese. Nemám energii. Tak to je borec. To je borec. A jo, my jsme víceméně připravený. Tady vezmeme vodu dolů ještě, když máme asi místo. Máme místo. Jo, dobrý, už je to všechno. Tak. Jdeme dolů. Voda sem. A sponu můžeme dát vlastně na výstavku. Doneseme, postavíme, uděláme.
uvidíme, kolik nám to zvedne. Já nevím, jestli tam stavět dva stoly, protože jeden stůl je za 5 a barel je za 3. Jestli teda vyžadují stejné místo, to by bylo takový... Chom se měli vybrat jako, hele, zlatý pivo, tak to je nejlepší. A... Tady je barel za 3, okej. Okay. Hele, barel, jo, jasně, mají svoje místo, tak to dává samozřejmě smysl, že? Výborně, a stůl, bum, tadata, bum, tata. A máme hodnocení minus, protože to musíme dostavět prvé. Stůl u krbu, tyjo, to je nějaký prémiový, to je VIP stůl, na to máme rezervace měsíc dopředu. Tak, hele, 38. 42 pokchamp, máme to. 46, takže dojdeme ještě za Adamem. Jo, to je všechno, že jo. Víc jsme toho nechtěli. Víc to ani nemůžeme chtít, víc to ani nemáme. A tu přesku. Přeska. A výstavky. A máme 47. Cí kráso. Půjdeme sklepem. Sklepením si připadám jak během prohibice, když se pašoval tunelama alkohol z Kanady. A nebo mezi jednotlivýma podnikama ve městech. Tak, Adam je dole. Adam je dole, ale Adam spinká pravděpodobně. S největší pravděpodobností už spinká. Adam, kde jsi? Kde jsi, Adam? Tady, nespinká. Ho, tady, hele, už jsem vylepšil tavernu. Je mnohem hezčí, větší a bohatší. Co ještě? Nyní mi pomož. Pomož zbavit se těch dvou chuligánů, kteří mě mučí v noci. Stojí blízko oken a šeptají o mě hnusné věci. A ta nejpodivnější věc o tom je, že nikdy nemůžu najít otisky stopy. To je opravdu podivné. Takže budeme sledovat v noci tohle místo. Což bude relativně za chvilku. Schováme se tady v křoví, ne? Okay. Hele, Adame, nebude ti vadit, že si vezmu tady nějaký bobule? Nebude? Dobře. No, nechceš jít už spát? To je děura. Druhá děura. Schováme se tady. Schováme se tady za kadiboudu. A budeme čekat. Je noc. A s tím se nic neděje, tak zkusíme jako... to je zavřeno. Ha! Ha! Jorik! Adame, hlavu zhůru, jsi tak nedaný hrnčíř. Ve tvých snech? Cože, ve tvých snech? V reálném životě jsi beznadějný chudák. Podívej se, Adame, to je sbírka starožitnictví je úžasná. Starožitných předmětů. Někdo to jednou pravděpodobně ukradne. Ale věci ti vyjdou, Adame. Jednou budeš známý po celé zemi. Samozřejmě, známý hlupák a fňukal. Jaký to známý hlas? Joriku, jaké to překvapení. Co tady děláš? On Jorik hrál jako dvě postavy. No, no, byl jsem odhalen. Jak zahanbující. Neměj strach, hrobaři. Je to jenom hra. It's just a prank, bro. Adam to nemá rád. Nebaví se. A kromě toho, jestliže si mý zaměstnanci takto chovají, zkazí to prestiž mé hospody. Mám tě vyhodit? Okej. Jenom jsme se snažili zvednout sebevědomí Adama pomocí ponižování. Zajímavý způsob. Ale jestliže chceš, abychom přestali, není problém. Přesuneme se k dalšímu chudákovi. Čau! Ach jo. Dobrá. On Jorik má jako asi, já jsem si to nikdy nevšiml v původní hře, ale tady jako měl my, jakože
ne úplně královské my, ale množné, jako množní číslo, jako my, jako že jsou dva, protože on vyloženě mluvil jako dvě osoby, asi pravděpodobně, kdyby tam měl nějaký voice over ta hra, tak by byly dva hlasy. A jeden zvedal sebevědomí, a druhý ho zase ponižoval toho Adama. No stráže ho neviděli. No nic. Takže příští den musíme za Adamem se podívat a vysvětlit mu to, co se tady dělo. Že to byl, no asi nepráskneme, že to byl Jorik. A to by nám snad mohlo pomoct a zase bychom se mohli někam dál dostat s tímhle. A tím bychom odemkli zatím tu poslední, ten poslední návrat do minulosti. A pak uvidíme, co nám Gary dá dál. A snad ta reputace se taky navýší, aby slečna půvabná mohla vystoupit v naší hospodě. Ale pro dnešek je to všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper z DLC Stranger Sins a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.